prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 980, linky R9, dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 18:00, bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu zásahu integrovaného záchranného systému. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1014 dopravce Regiojet ze stanice Havířov s příjezdem 18:07 bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1014 operated by Regiojet from Havířov arriving at 18:07 is delayed by 45 minutes. The delay may change. Prosím pozor. Spěšný vlak číslo 1528 linky R41 dopravce České dráhy ze stanice Nová Hora hlavní nádraží s příjezdem 18:08 z důvodu zásahu integrovaného záchranného systému nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 864 linky R19 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 18:10 bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu zásahu integrovaného záchranného systému. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1014 dopravce Regiojet ze stanice Havířov s příjezdem 18:07 bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1014 operated by Regiojet from Havířov arriving at 18:07 is delayed by 70 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 276 linky X3 dopravce České dráhy ze stanice Budapešť Bugatti Fájalu 2 s příjezdem 18:13 bude o 50 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 276 service EX3 operated by České dráhy from Budapešť Bugatti Fájalu 2 arriving at 18:13 is delayed by 50 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 276 linky X3 dopravce České dráhy ze stanice Budapešť Bugatti Fájalu 2 s příjezdem 18:13 bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 276 service EX3 operated by České dráhy from Budapešť Bugatti Fájalu 2 arriving at 18:13 is delayed by 45 minutes. The delay may change. Prosím pozor. Spěšný vlak číslo 1529 linky R41 dopravce České dráhy do stanice Nová Hora hlavní nádraží s odjezdem 18:25 z důvodu zásahu integrovaného záchranného systému nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku.
Vlak RGE číslo 1014 do Pražské regiojet ze stanice Havířov s příjezdem 18 hodin 7 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů do Pražce. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1014 operated by Regiojet from Havířov arriving at 18:07 is delayed by 18 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1014 do Pražce Regiojet ze stanice Havířov s příjezdem 18 hodin 7 minut bude 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1014 operated by Regiojet from Havířov arriving at 18:07 is delayed by 70 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 504 linky X6 do Pražské České dráhy do stanice Karlovy Vary s odjezdem 18 hodin 30 minut bude o 45 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The intercity train number 504 service EX6 operated by České dráhy to Ruzan Hlavní nádraží CHEP and Karlovy Vary departing at 18:13 is delayed by 45 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 124 linky X2 do Pražce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 18 hodin 40 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 124 service EX2 operated. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 124 linky X2 do Pražské České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 18 hodin 40 minut. Bude o 40 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 124 service EX2 operated by České dráhy to Vršovice departing at 18:14 is delayed by 40 minutes. The delay may change. Rychlík číslo 864 linky R19 do Pražce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 18 hodin 10 minut přijede k nástupišti číslo 2 jižní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 276 linky X3 do Pražce České dráhy ze stanice Budapešť Hungary Pájou 2 s příjezdem 18 hodin 13 minut bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 276 service EX3 operated by České dráhy from Budapest Hungary Pályaudvar arriving at 18:13 is delayed by 70 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku.
vlaku. Vlak RG číslo 1014 do trakce Regiojet ze stanice Havířov s příjezdem 18 hodin 7 minut bude o 80 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1014 operated by Regiojet from Havířov arriving at 18:07 is delayed by 80 minutes. The delay may change. Osobní vlak číslo 8862, linkovým pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1034 do trakce Regiojet ze stanice Budapešť Dery Pályaudvár s příjezdem 18 hodin 37 minut bude o 50 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1034 operated by Regiojet from Budapest Delhi via arriving at 18:37 is delayed by 50 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 124 linky X2 do Prahce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 18 hodin 40 minut bude o 50 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The EuroCity train number 124 service EX2 operated by České dráhy to Karlov Vršovice departing at 18:14 is delayed by 50 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak EuroCity číslo 124 linky X2 do Prahce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 18 hodin 40 minut bude o 50 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The EuroCity train number 124 service EX2 operated by České dráhy to Karlov Vršovice departing at 18:14 is delayed by 50 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 504 linky X6 do Prahce České dráhy do stanice Karlovy Vary s odjezdem 18 hodin 30 minut bude o 60 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The intercity train number 504 service EX6 operated by České dráhy to Plzeň, Hlavní nádraží, Cheb and Karlovy Vary departing at 18:13 is delayed by 60 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 276 linky X3 do Prahce České dráhy ze stanice Budapešť Bugatti Pályaudvar s příjezdem 18 hodin 13 minut bude o 80 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The EuroCity train number 276 service EX3 operated by České dráhy from Budapest Nyugati Fajalva arriving at 18:13 is delayed by 18 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 504 linky X6
dopravce České dráhy do stanice Karlovy Vary s odjezdem 18:30 bude 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The intercity train number 504 service EN6 operated by České dráhy to Ilzeň Hlavní nádraží departing at 18:30 is delayed by 70 minutes. The delay may change. Prosím pozor. Prosím pozor. Hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1014 dopravce Regiojet ze stanice Havířov s příjezdem 18:07 bude o 90 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The train RJ number 1014 operating by Regiojet from Havířov arriving at 18:07 is delayed by 19 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 978 linky R9 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 19:00 bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 884 linky R18 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 19:10 bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 124 linky X2 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 18:40 bude o 70 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 124 service EX2 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 18:40 is delayed by 70 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Railjet číslo 78 linky X3 dopravce České dráhy ze stanice Grad Hauptbahnhof s příjezdem 19:13 bude o 15 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The Railjet train number 78 service EX3 operated by České dráhy from Graz Hauptbahnhof arriving at 19:13 is delayed by 15 minutes. The delay may change. Prosím pozor. Vlak Eurocity číslo 276 linky X3 dopravce České dráhy ze stanice Budapešť Nudlaty Pályaudvár s příjezdem 18:13 z důvodu technické závady na vlaku nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1014 dopravce Regiojet ze stanice Havířov s příjezdem 18:07 bude o 100 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement.
The train RJ number 1014, operated by Regiojet from Kavirov, arriving at 18:07, is delayed by 100 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 140 linky S1 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 19:40 bude o 15 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 140 service EX1 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 19:40 is delayed by 15 minutes. The delay may change. Vlak Intercity číslo 504 linky X6 dopravce České dráhy do stanice Plzeň hlavní nádraží Chev a Karlovy Vary s odjezdem 18:30 přijede k nástupišti číslo 1 jižní část. The Intercity train number 504 service EX6 operated by České dráhy to Plzeň hlavní nádraží Chev and Karlovy Vary departing at 18:30 will arrive at platform number 1 south section. Prosím pozor, řešení číslo 884 linky R18 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 19:10 z provozních důvodů dopravce nejede. Řešení číslo 978 linky R9 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 19:00 přijede k nástupišti číslo 2 severní část. Vlak Intercity číslo 504 linky X6 dopravce České dráhy do stanice Plzeň hlavní nádraží Chev a Karlovy Vary s odjezdem 18:30 odjede od nástupiště číslo 1 jižní část. The Intercity train number 504 service EX6 operated by České dráhy to Plzeň hlavní nádraží Chev and Karlovy Vary departing at 18:30 will depart from platform number 1 south section. Osobní, prosím pozor, hlásí změnu nástupiště. Vlak Eurocity číslo 140 linky S1 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 19:40 přijede k nástupišti číslo 3 jižní část. Attention please, platform change announcement. The Eurocity train number 140 service EX1 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 19:40 will arrive at platform number 3 south section. Vlak Eurocity číslo 140 linky S1 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 19:40 přijede k nástupišti číslo 3 jižní část. The Eurocity train number 140 service EX1 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 19:40 will arrive at platform number 3 south section. Vlak Eurocity číslo 124 linky X2 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 18:40 přijede k nástupišti číslo 1 jižní část. The Eurocity train number 124 service EX2 operated by České dráhy to Praha
for sure it's departing at 18:14 will arrive at platform